Kdo má židli, bydlí. Tento zdánlivě jednoduchý kousek nábytku patří společně s kvalitní matrací mezi položky, do kterých je dobré investovat. Pokud totiž začnete den snídaní na nepohodlné židli, může vám to zkazit náladu hned po ránu. Proto vám dnes poradíme s jejím výběrem. Nejprve byste se měli zaměřit na rozměry židle. Optimální výška sedáku činí 45 cm, což jsou rozměry, které umožňují, aby bylo vaše koleno při sezení v pravém úhlu a chodidla celou svou plochou spočívala na zemi. Stejně důležitá je i šířka sedáku. I zde odborníci doporučují okolo 45 cm. Nejlepší je si židle před nákupem vždy vyzkoušet. Budete tak přesně vědět, jak se vám na nich sedí. S rozměry židle souvisí i velikost vaší jídelny. Verze s područkami zabere více místa, ale zase vám zajistí větší pohodlí. Ocení ji také seniori a osoby s omezenou pohyblivostí, kterým usnadní vstávání a přinese pocit bezpečí. Při výběru tohoto typu židlí nezapomeňte zkontrolovat jejich rozměry. Područky se musí vejít pod stůl. Pokud žijete v menším bytě, oceníte spíše židle bez područek, kterým stačí méně místa a působí více vzdušně. Ještě více prostoru ušetříte se stohovatelnými židlemi, které snadno uskladníte, nebo se skládacími kousky, které můžete po využití vložit do skříně nebo třeba pověsit na zeď. Důležitou roli při výběru židle hraje také její materiál. Mezi stálice patří židle ze dřeva, nadčasového materiálu, který jen tak neomrzí a dá se snadno kombinovat s dalšími kusy nábytku. Rodiny s dětmi zase často sází na kovové či plastové židle. Jejich výhodou je snadná údržba. Pro ještě větší pohodlí k nim můžete pořídit čalouněné podsedáky, které se v případě znečištění čistí mnohem snadněji než celočalouněné židle. Pokud ale u jídelního stolu trávíte hodně času a chcete si užít skutečné pohodlí, čalouněné židle jsou pro vás tou správnou volbou. Jen pozor na skvrny od jídla nebo vína, ty mohou jít dolů velmi špatně. A jaký zvolit design židle? Na trhu je široké množství typů, tvarů a barev, takže si vybere skutečně každý. Už dávno neplatí, že všechny židle u stolu musí být stejné. Nemusíte se tedy bát různých kombinací, jen si dejte pozor, ať to příliš nepřeženete. Máte-li v jídelně velice zdobný stůl, zvolte raději minimalistické židle. Nedoporučuje se ani kombinovat mnoho typů podnoží. Lyžinové a čtyřnohé židle u jednoho stolu většinou nevypadají nejlépe. Potřebujete poradit s výběrem jídelní židle? Neváhejte navštívit náš showroom v pražském Karlíně, kde vám pomůžeme nejen s jejím výběrem, ale také s veškerým dalším nábytkem do kuchyně, obývacího pokoje i ložnice. Allax. Děláme bydlení hezčí. Už 30 let.